Bonjour à tous, bienvenue. Je m'appelle Mates a je suis malvoyant. Zdravím vás a vítám u dnešního videa. Já jsem Mates, jsem prakticky nevidomý, jak jste si někteří mohli tak nějak jakž takž přeložit z mé lámané francouzštiny. A dnes si totiž budeme povídat o mém pobytu ve Francii v rámci Erasmu, kde jsem strávil celý jeden semestr během studií na výšce. A povíme si něco o tom, jaké to je vycestovat, starat se sám o sebe 1000 kilometrů od domova ve městě, kde nikdo nerozumí ani zbla tomu, když mluvíte česky. Nemluví tu někdo anglicky, to snad starořecky. A byly to super skvělý zážitky, které můžu všem doporučit, takže já doufám, že to bude velice pozitivní video. Čeká nás i jeden napínavý příběh, možná až hororový příběh. A věřím, že se mnoho z vás třeba samoodváží na Erasmus, když si řeknete, no, tadyž to zvládl tenhle loser, tak já to zvládnu taky. Pojďme na to, jak to vlastně vzniklo. Já jsem studoval na vysoké škole a říkal jsem si, že by to chtělo někam vycestovat. Jak jste se mohli dozvědět, tak v prváku v podstatě jsem tak nějak jako přišel o zrak, řekněme, nebo respektive ty oči mi sklouzly do té fáze, v které jsou dneska, v této době. No ale říkal jsem si, že přece kvůli tomu jako nebudu sedět a fňukat, a že na ten Erasmus vyrazím stejně. No tak jsem se přihlásil, protože jsem dělal angličtinu, francouzštinu, protože mě baví jazyky, tak jsem si tam naflákal 3 země, kam bych chtěl jet. A vzhledem k tomu, že u nás na univerzitě na Masaryčce v Brně se nedá vybrat konkrétně, jakoby prioritně, tak jsem měl prostě 3 státy, 3 fakulty a čekal podle jazykových testů a výsledků studijních, kam mě tam někdo hodí. Já do dneška nevím, jestli to rozhodoval algoritmus počítače, nebo si tak někdo seděl a říkal, tak kam ho pošlem. Víš co, Sašo, jdi do Prahy. Tak třeba do Francie. Každopádně kromě Francie jsem tam měl ještě Island a ještě nějakou Skandinávii. Nevím, co to bylo. Švédsko? Myslím si, že Švédsko. A nejsem si tím úplně jistý. Něco ve Skandinávii, takhle na severu. No. Každopádně vyšlo to do Francie, nejspíš proto, že nás tam na tu Francii bylo málo a vlastně celá Francie, tam byly 4 města, 4 univerzity, ani se nezaplnila. Takže tím, že mě poslali do Francie, se uvolnili někomu jinému místo, je třeba na Island. Takže jsem to asi mohl čekat, ale dneska toho nelitu. Protože díky tomu šla moje francouzština horu a troufnu si říct, že teď mluvím francouzsky asi líp než anglicky. I když teď tím, že oba jazyky za stolik nepoužívám, tak zapadly kamsi dozadu, ale pasivně to docela funguje oboje, tak to je fajn. No. No takže jsem se rozhodl, že na podzimní semestr, před 4 lety to bylo, v roce 2016, vyrazíme do Normandie, do Cannes, což není to Cannes, kde se koná ten filmový festival, to je na jihu Francie. Tohle kam se píše Caen, a čte se to s nosovým an. A je to téměř na pobřeží Normandie, kousek od vyloďovacích pláží, kdo zná historii vylodění v Normandii, tak bitva o Caen byla i docela velká a celé to město bylo vlastně za druhé světové války srovnáno se zemí. V obrovském úspěchu dne D čelili spojenecké síly urputnému boji o francouzské město Caen. No, začal jsem se balit, dělat si seznam, začal jsem uklidňovat svoje okolí, zejména svoje rodiče, že to zvládnu, přežiju a že se vrátím celý. A začal jsem to hlavně dál a znova opakovat sám sobě, abych si to vkloubil do hlavy, aby to tak dopadlo. No a tak se stalo, že jsem prostě jednoho dne sednul na autobus, vyrazil do Paříže, kde mě vyhodili, takhle by podali kufr a já říkám, jak se můžu dostat jako na nádraží, ještě to bylo nějaký konkrétní nádraží, teď už si nepamatuju, vím, že to nebylo to jich tam jako hlavní, že to bylo nějaký jiný nádraží. Říkám, no, to budete muset asi jako taxíkem. Mám vám nějaký přivolat? A já říkám, no to byste byl hodný, tak mi tam řidič autobusu mávnul na taxík, tak jsem taxikáři jako vysvětlil, že chci na nádraží, takhle jsem mu tam pípnul kartu, dal jsem mu líško a na nádraží jsem se doptal na vlak. A docela to dobře dopadlo. Problém malinko nastal, když jsem dorazil do Cannes, protože jsem najednou stál na nádraží s kufrem zabalený a měl jsem od univerzity jenom instrukce, jeďte tramvají B na zastávku, nevím, kampus nebo něco takového, poměrně logicky něco v tom stylu. No, dojel jsem tam a chvíli jsem bloudil, ubytoval se a říkal jsem si, co tady já? Já jim nerozumím ani slovo. Já jsem se teda do té doby 6 let učil francouzštinu, jo? Ale když pak slyšíte rodilýho mluvčího, tak to byla fakt katastrofa. Oni mě docela rozuměli, já jim vůbec.
a jak chci v tom jazyce tady studovat. A já si myslím, že tenhle pocit má možná spoustu erasmáků i vidící, když dorazí, říkají, ty brďo, co jsem si to vymyslel, jsem se uvrtal zase do něčeho, no. A tenhle ten pocit vygradoval, že tolik, že jsem chytil angínu a celý první týden jsem ležel v posteli nemocnej a prospěch jsem všechny seznamovací večírky a orientation week a všechny tyhle ty věci, takže jsem pak jako hodně doháněl. No ale nakonec jsem si zvyknul, naučil jsem se tam jak nějak jako vařit, protože do té doby jsem to nedělal a začalo mě to jako velice bavit. Naučil jsem se trasy do menzy, z menzy, na fakultu, na jednu posluchárnu, na druhou posluchárnu. No a tak nějak jako postupně jsem se jako otrkal, našel jsem si známý na jazykových kurzech, byť to nebyly místní známí, ale to tak na RSMu bývá, většinou se tam potkáte s hafem studentů z celého světa a z místních studentů téměř nikoho neznáte, nebo tak jednoho, dva. V mém případě jsem fakt vlastně z těch Francouzů neznám vůbec nikoho, za to tam s náma byli prostě Mexičani a jako lidi napříč světem, různě, já nevím, od východní Asie, Indonésie, přes prostě Němce, Španěly, Rakušany, všechno možný, tak jako to, těch jsem tam poznal spoustu. A hrozně, hrozně zajímavý pak, když třeba jako jdete na večer na skleničku prostě s někým z Rakouska, z Maroka a ještě z nějakého jiného afrického státu, už ani nevím, prostě bylo to hrozně super, hrozně zajímavý. Ale tak to není tak specifický, to byste se dozvěděli na spoustě kanálů. Určitě si říkáte, co s tím, když jako nerozumíte a ještě pořádně nevidíte. No, tak nejdůležitější bylo najít si první kontakty a to byl soused hned vedle, který mě jako první den hned ukázal lékárnu, už mi bylo blbě, abych si došel aspoň pro ty prášky, co mi jako napsal ten lékař, kterýho jsem vydupal si nakonec. No a když říkám vydupal, tak tím se dostávám asi k hlavní potíži prostě celého toho Erasmu. A to je to, že tam nikdo vůbec nevěděl, co se mnou. Já, když jsem ve videu, jak jsem přicházel o zrak, mluvil o tom, jak jsem studoval a jak tady vlastně v Brně na Masarykově univerzitě funguje úžasně středisko Tejrezias, tak tam celá podpora handicapovaných studentů byly dvě báby zavřený někde v kameriku na konci světa, kde v té univerzitě podobně nikdo v životě nemohl jít, tam prostě byly nějaký dveře pouze pro zaměstnance, prolez jsem nějakou uličkou, kde si jsem měl pocit, že tam už bude kotelna, tam seděly dvě takové babky v malém kamerlíku a když jsem jim říkal, že teda jako jsem prakticky nevědomý a že bych rád se domluvil, jak jako bude probíhat to studium, tak vůbec nevěděli, co se mnou, tak se tak jako podívali a řekli, no, my vám můžeme zajistit testy v Braille a to je všechno. Ne, ještě čas navíc, jo, a čas navíc. Já říkám, já ale neumím Brailleovo písmo. Říkám, tak to je blbý. A to bylo jako úplně všechno a to si přiznám, že byla fakt jako největší výzva, jako domluvit se, sehnat někoho, kdo by mě vůbec po té univerzitě trošku provedl, kdo by mi pomohl tam zorientovat, kdo by mi to ještě jakž takž jako se dalo, to jsem nakonec vydupal z těch ženských, ale sehnat někoho, kdo by mi jako řekl, kde je obchod, kde je lékár na potraviny, prostě já nevím, všechny tyhle ty věci okolo, ne, smůla, prostě to jsem musel nakonec až přes vlastně fakultu sociálních věd nějakou doktorantku, která se tam tím zabývala, takže mi jako přiřadili, že mi pak jako pomáhala, tak to byla hodná jako Marien, byla hrozně sympatická taková holčina, která mi pak jako s lečím tam pomohla. Ale na větu, na toto já nemám kompetence, jsem začal být alergický asi po dvou dnech. Systém poslal správný formuláře. Jsou teda bílý na černým, ale snad má váš gynekolog bílou tušku. Ale já si myslím, že to asi je let's go, kdo cestuje do Francie, protože ta byrokracie tam je na neuvěřitelný úrovni. No ale hlavně to, co chci, jako o čem tady chci mluvit, je to, že je nesrovnatelný ta péče o ty handicapovaný studenty tam a tady. Jako člověk si řekne, že na západ od nás to je přece ten jako úžasný super svět. A ve spoustě věcí jako musím říct, že mě to fascinovalo. Fascinovaly mě banky ve Francii, jsem přišel do banky, tak se o mě starali jako vylatičce prostě. Dali mi kafičko, vodičku, vy nevidíte, no nevadí, pojďte, dáme vám soukromýho bankéře, založíme vám účet, máte tam 50 euro jako dárek. Já jsem říkal, to nejsem v bance, to jsem prostě, to tady z těch vůbec neznám. Tak jako to jo, to bylo super. Ale třeba prostě na té škole. Hrůza a děs,
Jako, tady prostě naše středisko, kde dělá testy, výuku, přijímačky, státnice, všechno, prostě a celý to zastřešuje. Každý obor, každá fakulta, každý druhý handicapu, tam nic. Musel jsem běhat od kantora ke kantora a s každým se domlouvat. No a domlouvat se, já budu dělat jako na notebooku testy a některé, no jasně, jasně, tak když nevidíte, a já nevím, jak to budu opravovat. A, no fakt to bylo prostě výživný. Ať už co se týče prostě toho naučit se vařit, prát, hledat tyhle ty fígle, orientovat se v tom novém městě, učit se jazyk, tak tohle je stejně jako u všech erasmáků. No a na závěr pak jako celý ty testy, že jsem konečně oběhal, jak se učil a dělal ty zkoušky, tak prostě každý před ním něco jiného, co jak byl kantor ochotný, někdo mě vyzkoušel ústně, někdo mi dovolil to psát na mém notebooku, že by měli na univerzitě nějaký počítač, na který by šlo nainstalovat počítač, to samozřejmě ne, na to nikdo neměl kompetence, jak jinak ve Francii. Ale prostě takhle nějak to dopadlo, no a ještě vlastně mám jednu takovou historku z těch zkoušek. Jsem psal historii trestního práva. Moc jsem ten předmět neuměl, protože on měl přednášku v pátek odpoledne a nic jiného, takže jsem tam moc často nechodil, byl jsem tak asi na třech za celý semestr, pak jsem si to učil asi dva dny, takže jsem tušil, že to nedopadne dobře. No a psal jsem na počítači, to jsem zrovna měl dovolený, dostal jsem flešku, tak jsem to načet, odevřel, něco jsem tam vyplodil na ty 4 nebo 5 otázek, sepsal jsem tam prostě nějaké odpovědi, uložil jsem to, vytáhl jsem flešku, vrátil jsem flešku, zkontroloval jsem, že to není opravdu uložený, zjistil jsem, že v pořádku, zavřel jsem to, odevzdal jsem flešku, dobrý, všechno v pořádku, odešel jsem ze zkoušky, dojel jsem domů, 0 bodů. Říkám, že by to bylo zas až tak bídný, minimálně 1-2 otázky mi přišly docela jednoduchý. Jako, že bych neprošel, tomu bych jako uvěřil. Ale 0 bodů? No tak tam volám, píšu a zjišťuju a mi říká, na té flešce nic nebylo, tam byl jenom prázdný test. Já říkám, když jsem to kontroloval, oni bohužel prostě smůla. Já říkám, no ale mně se to nelíbí. No to bylo tak všechno, co jsem mohl říct. Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se proti tomu dá dělat. A tu zkoušku jsem prostě nedostal, protože vlastně jsem nevědomý, nebo protože prostě mám takovýhle handicap a nikdo se tam tím nezabýval, nikdo se o to nestaral a měl jsem smůlu. Kvůli tomu jsem vlastně mi chyběl jeden kredit do maximálního počtu, minimálního počtu, který je tady potřeba, abyste dostali stipendium, ale naštěstí, když jsem to vysvětlil, tak na mě byli hodní a odpustili mi ho, takže to bylo dobrý, no. Ale to fakt byla prostě katastrofa, zjistil jsem, že jsem rád, že jsem prostě tady v Česku a že můžu studovat tady a díky tomu já jsem byl hrozně spokojený a dneska říkám to všude a říkám to znovu, středisko Tejrezias na Masarykově univerzitě v Brně chválím, jsou úžasný, jsou dokonalý, jsou světový, prostě nikde jsem o ničem jiným takovým neviděl, neslyšel, nezažil. Naslupoval jsem vám ještě jednu hororovou historku. Když můj taťka speciálně zjistil, že jdu do Normandie, tak vzhledem k tomu, že má rád historii a druhou světovou válku, tak řekl, a pojdem tam za ním na dovolenou na týden. Prostě, že musíme na pláže, musíme se tam podívat. Takže tam jsme všude samozřejmě byli, bylo to super. A stejně tak moje tehdejší přítelkyně říkala, no já budu půl roku bez tebe, tak to já se tam před tebou přijdu aspoň na týden podívat, udělám si dovču. Takže jsem měl taková 2 rozptýlení v průběhu toho studia. Nejdřív jedno, potom druhý, asi měsíc od sebe. No a když jsme tam byli s mojí přítelkyní tehdejší, tak jsme jezdili různě tam po Rouen a na Mont Saint-Michel a všechny ty památky Normandie, krásná, je tam moc hezký, ale strašně jsem si to užil. No a říkali jsme si, že než pojede, protože musela taky přesedat v Paříži samozřejmě cestou zpátky do Čech, takže si uděláme krásný víkend v Paříži, romantika, Eiffelovka, osvětlená Paříž, pak si dáme den v Disneylandu a pak ona pojede zpátky do Čech a já se vrátím do Cannes a budu dál poctivě studovat. Harry, ještě jednou. No, tak jsme zarezervovali hotel a měli jsme smůlu. My jsme tam původně chtěli v sobotu s tím, že se v neděli podíváme po Paříži a prostě užijeme si tu Paříž. V pondělí, když bude všední den, půjdeme do Disneylandu, aby tam nebylo narváno a ona pak v úterý ráno odjížděla. No a měli jsme tu smůlu, že hotel nepřijímá rezervace, prošli jsme asi o půl hodiny. Prostě už na sobotu nešel zarezervovat hotel. Měli tam volno, ale už to nešlo zarezervovat, protože jsme to dělali na poslední chvíli. Měli jsme najít krásný hostel v centru Paříže, levnej, úžasný. No a tak jsme toho posunuli, že teda v neděli až a že prostě v neděli přijedeme holt nějak dřív a odpoledne a zkusíme to nějak skromnout, že prostě ne, že tu večerní Paříž musíme zvládnout v neděli a v sobotu ne.
No a v neděli ráno tak vstáváme, že se chystáme na cestu a telefony, SMSky, všechno. No a teď přijde ta hororová část, protože volala mamka, volala moje příbuzní, její příbuzní, že jste v pořádku, jako protože všichni samozřejmě věděli, že jsme ve Francii, že chceme jako do Paříže. No a kdo si pamatujete, tak v podzim 2016 byly ty teroristické útoky v Paříži, ta střelba na tom koncertě a v ulicích a všechno. A bylo to fakt velký. A bylo to v sobotu večer, kterou my jsme takhle prošvihli. A střílelo se například před tím hotelem, kde my jsme měli bydlet, kde jsou kavárny a všechno, kde jsme chtěli večer sedět na kafíčku a užívat si večerní Paříž. Takže do dneška mě z toho trochu běhá mráz po zádech, když si na to vzpomenu. A myslím, že jsem se tehdy po druhý narodil a jasně, třeba by se nám nic nestalo, možná by to bylo v pohodě, ale i tak by to byl určitě traumatický zážitek, který by vůbec, vůbec nebyl dobrý a jsem rád, že jsem se mu vyhnul. A i když nám hotel řekl, že nám peníze nevrátí, tak jsem mu je tenkrát rád těch 30 euro nebo kolik nechal a byl jsem rád, že do té Paříže nemusím a řešili jsme potom dál, co s tím. No tak, abych nekončil hororovou historkou o tom, jak se v Paříži střílel, i když to je tam ve Francii takový národní sport, asi střílet v Paříži stejně jako stávkovat, tak co jsem si odnes? Odnes jsem si to, že jsem se naučil spoustu věcí, které prostě tady jsem nepotřeboval starat se sám o sebe, být vlastně stoprocentně soběstačnej. Naučil jsem se prostě vařit, uklízet, používat líp navigace. Naučil jsem se samozřejmě francouzštinu, velice, velice slušně řekl bych, protože na konci Erasmu už jsem tak nějak jako i v té francouzštině přemýšlel a mluvil tam se všem bez nějakých problémů. Občas mi nějaký slovíčko, no tak jsem ho popsal nebo se domluvil rukama a nohama. A naučil jsem se tam to, že tady v Česku je hezky, že je tu dobře a že jsem rád, že jsem prostě tady a můžu tady studovat, protože to zázemí, Tiflo servisy, Tiflo centra, Teirezias, všechno tady je velice skvělý, je na úžasný úrovni a oproti tomu, kam se hrabe západ. Takže já doufám, že se tato malá exkurze se mnou zpátky, takový vzpomínání na Erasmus ve Francii, tak že se vám líbila. Teď mi teprve došlo vlastně, že já říkám, že to bylo 4 roky zpátky a odečet jsem od roku 2020, 4 roky, ale ono to bylo 4 roky zpátky minulý podzim, takže ono to bylo 2015. Takže pokud vám náhodou někomu neseděl datum, tak taková zpětná oprava, tak ty útoky v Paříži byly 2015. Já jsem se špatně dopočítal. I je vidět, že matematiku jsem nestudoval. Pokud jste si toho nevšimli, tak dělejte dál, jakože se nic neděje. Pokud se vám tohle video líbilo, tak mu dejte palec, napište mi, co byste ještě chtěli slyšet, jestli máte nějaké nápady, co z mýho života vás zajímá. Mluvil jsem tady o studiu, mluvil jsem tady o spoustě různých činností domácích, můžeme mluvit třeba o sportovních aktivitách, mě teď tak napadá, nebo o jiných věcech, určitě by to bylo zajímavý video. A sdílejte to, řekněte všem, ať se podívají, podívejte se na můj blog. A na viděnou, zase někdy příště, ahoj.